Ty vole, měl jsem tam asi dvě krizovky, tak jsem se na to pak vyštral. A já jsem papu přede mnou mě předjel, tak jsem se na něj měl, on upadl. Tak to mi fakt nedodalo jako úplně. Jo, no jasně jo. A jinak dobrý? Já jsem koukal teda první tři kola, šel jsem se připravit. V pohodě. Hele, jak to bylo se světlama? Až hasli. Červený a pak hasli. Jo. Neblikali nic. Ne, myslím, že neblikali. Jo. Upozornění pro jezdce 3 Windmaster 600, za 5 minut bude otevřena pit lane. Za 5 minut bude otevřena pit lane. Musím se ještě moc chytnout, ty vole.